Ani se jim nedivím. Víte, Marko, tak mě tak napadlo, že bychom dali jako jedno prasa... Ani pomyšlení, vládnosti! No tak, Marko, měl jsem na mysli ty učitelovic. Mají tolik dětí a mám ty přece jeden pašík docela stačil. Proč mají tolik dětí? To je jejich věc. Ale, Marko, podívejte se. Zlatý ti lidi v naší obci ani děti nemají. No a učitelský, aby mohl vůbec v té škole koho si učit, no tak musí být samozásobitel. No to už jich stačí. Tak, taky dáme pejstušku, velebný pane, když už musíme rozhadovat. Říkejte si, co chcete, Barko, ale dva čunící pro nás dva je trochu moc. Tati! Tatíku! Pane učiteli! Cože? To už je zase konec. Vlastně máte pravdu. Pro dnešek končíme. A nezapomeňte si zítra vzít cvičební úbor. Já nevím, proč vlastně musíme mít tolik dětí. No to bych teda neměl. A co si vůbec myslíš, prosím tě? Kdybych se neměl, koho bys na svým tohle zapadám vyučil? Co mám říkat já? Podívej se na mě. Od rána do večera jako jedný stač. Staral se jako nějak vlastní. No jo, vlastně máš pravdu. Vždyť já mám děti rád. No ale, vem si to tak. My máme děti, jak píšťal u Varzan. A na faře jsou dva věci na dva lidi. A na faře jsou dva věci na dva lidi. Pánu Haničku, kam je ty? Ale, už se jenom nám nechat trochu kyslíku. Ale já se podívám ten dřevý. Byla tady. Vypadá to, že všichni spí. Barka tak? Tak pojďme. Ale tak se ukážte mi, krasavci. No jo, to by se zdá určitě něco hezkého, víš? No neboj. Tak. Teď ho jdem pryč. Už jste zase
A jak se vám tam pro pána krále mohlo celý blíž? Ježkovi oči. Ne, že ho peču, ale že je kapůr, chápete? Takhle tam leží. Je to čistá mrtvý. Tak to jste vlastně musela osoba uložit hladem. Pozdrav pán Bůh, Barko. Teď to pán Bůh. Kde vy se tady berete? Je, podívejte, Barka. A to tu není holená. Já to tu kresle. Vydáme na paráze. Učí zvířátka. Pobíde na ní. Mohl byste na chvíli, pane učiteli? Co pak potřebujete, Barko? Pane učiteli, máme. Pan Paráž se dává poroče, jestli byste mu na faře neobklidil prasátko. Do rána jedno čistá, jasná kryzlo. Já myslím, asi červenka. Ale znáte lidi, hnedka by chudáka pana faráře pomluvili. Ale to víte, že jo, Marko, pro vás všechno. Jenom si vezmu pytel a trakář a já už ho někam odklidím. To byste byl moc hodnej. Tak pane Bohe. Děti, pro dnešek končíme. Hurá! No, vás to netak docela. Ruženko, ty za ní promiň. Žovko, ty zkušte velký dersky. Vybuše, tady po tu největší vařečku a Tondo, ty půjdeš se mnou.
A teďka se zelí. Co mi tam je? No, oče, tam se tebu žíruje. No, už je asi poče. Tady se asi moje stříkají. Toto teda je. Jmenuji Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Děkujeme ti, Pane, za tuto zabíjačku a prosíme, dej chleba těm, kteří hladoví. Amen. Amen. A ještě se pomodleme za Bárku. Aby nebyla ta hladomá. A hladitý nám. Neučesaná. Špinavá. Aby nemožila prasat ta hladem. A hladitý. A pejsky. Aby nežela žížavý. Tak už to víte o té naší barce, co?
Představte si, přes noc se jí na hlavě vyrazily dvě boule. To je něco poštípalo. Ha, kde pak? To jsou boule jako copu. Hlava jí bolí jako střep. Říkala, že prý měla nějaký divoký spaní. Bez tak se jí asi zdálo o mě. A jak se tak hrozi přehazovala, spadla ní cínový svícer. Nebo měděný, mosazný. No prostě něco na ní spadlo a teď tam leží, skuhrá a je celá špatná. Nevím, jak se to mohlo stát. A co říká doktor? Ha, kdo by volal doktora? Kdo by utrácel za doktory při dnešní drahotě? Když znáte Barku, sama se z toho vylíže, aj s pomocí Boží. I bez pomoci Boží. A tak s Pánem Bohem. Skutečně tak 4 dny to bylo fajn. Ten prosím teda, herný.